Takže vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes se podíváme na Fashion Adele před měsícem. Tady natočila Haul, který jsem teda ještě já neokomentoval. Možná někdo jo, ale víceméně mě zajímá ten Haul a jdeme se opustit. Takže ahojky lidi, já vás vítám u nového Haulu. A je to tanky potraven, myslím, že třetí část nebo čtvrtá, teď se nejsem jistá, jo. Vydržte, já jsem ještě takhle připravím brýle, protože... No co si připravuješ brýle, vypadá to fakt hrůza. Za chvilinku půjdu ven. Jo. A, měla by schodit s rykouškem, to je důležitý, s hrbkem. Pro mě řadit. Musím se mít připravený ty brýle. No a jo, abys vypadala moc fajn, tak si dej brýlky takhle na sebe. No, vypadáš jak čarodějnice, ale v pohodě. Jako první jsem si koupila u Zuzanky tyhle ty chipsy, protože tady ty Větnamci, kam chodím, neměli tady ty chipsy. Já jsem si koupila tyhle ty chipsy. Místo toho, aby šla do práce a šla a vydělala prostě si peníze na bydlení, tak si tady dává prostě nějakým stylem haul, vydává haul z potravin, což je úplně nesmysl, no hrůza. Mají Doritos americký, pak jsem si tam vzala, počkejte, jedna, dva, tři, vydržte, já to musím spočítat. Tak na co si to tam počítáš? Máš to prostě vytáhnout, ukázat a nazdar bazar, stačí to říct holýma větama a ne to tady prostě rozdělávat. No je to před jedním měsícem, zatím teďkon na TikToku nemá živý vysílání, což já bych byl rád, kdyby bylo živý vysílání, ale nevím kdy, mohl bych se zeptat tady toho no, Jacoba, třeba mi poradí, uvidíme. Vzala jsem se čtyři od značky Vitana, protože jiná tam nebyla. Skořicový cukr, protože já když si dělám ve svém kávovaru Dolce Gusto kafe, tak to nemá prostě cukr v sobě, když je to Starbucks nebo tak. Tak jsem si... Na co kupuješ si takovýhle suroviny, který jsou ti úplně k ničemu, kdyby si se radši koupila něco normálního k jídlu, tak to bude úplně easy, ale prostě takovýhle blbosti nakupovat, prostě je to nesmyslnost, prostě hrůza děs. Vzala tady ten skořicový, to voní úplně přesně sáček, tady ten skořicový cukr a počkejte a vzala se... Čemu skořicový cukr si koupila? Na co tolik skořicových cukrů? Chce si dělat bábovku, nebo chci si dělat něco sladkého, třeba dejme tomu, kam by se mohla dát ten cukr, kam by se mohl dát vůbec celkem. No, myslím, že krupicový kaši by se možná dal, nevím, prostě na co takových skořicových cukrů má. Jsem si čtyři, protože to, jo, takhle. Kořicový, která cukru, omlouvám se. Čtyři, protože to prostě potřebuji, že jo. Pak jsem si tam vzala, protože to mám tady v obýváku, tak to potřebuji ještě do kuchyně. Jsem si vzala takhle prostírání, že jo? Prostírání sama pro sebe, wow. Tak. Tak jako... No teď vlastně ne, teď já jsem zapomněl, ty máš vlastně toho novýho přítele. Já zapomněl. Další prostě sorry. Klasika, moje dobrota. Vzala jsem si dva pikniky, tam měli už konečně dostali dva pikniky. No jasný, aby si mohla zničit zuby hnedka. Okay. Tak, jako poslední, já jsem měla dvoj ty trubičky, ale jedny jsem si snědla na cestě. Tady ty kokosový zdravý dobrý trubičky. No zdraví, no moc zdraví nejsou. A pak jsem potřebovala, protože mi dochází, čekejte, jste ještě... Minerálka. Já se podívám. Vydržte, já jsem potřebuji děcka podívat na datumy, protože ono se to tady... Na co řeší datum, tak to prostě snímat.
dceru na to. Ale víceméně, ne jako, že samozřejmě datumy se řeší, jo, já je řeším sám, ale víceméně, když si to teda koupím, tak to s ním hned a prostě neřeším to. Ale jako, když je to prošlý, tak je to prostě hnus, to nikdo prostě nechce, nikdo prostě to nechce, takže tak. Musí kontrolovat. Dobrý. Moment. Jak já důležitou, ne, prostě důležitý člověk, prostě, no. Růza děs, no. Dobrý. Zkontroluji ty cukřičky. No, cukříčky si zkontrolujeme. Dobrý. Ještě vydržte. Vydržíme, Já si vydržíme. bez toho. Datum najdu tady. Dobrý. No a chtěla jsem jemně perlivou vodu, buď matonku nebo dobrou vodu, to je jedno, ale neměli tam ani jedno, že jo? Jemně perlivou. Tak jsem si vzala tady tu citronovou dobrou vodu. Dobrou vodu neměli. Ani matonku. Pak jsi řekla, že dobrá voda je. Říká dobrou vodu, ne? Datum najdu. Jsem jemně perlivou vodu, buď matonku nebo dobrou vodu, to je jedno, ale neměli tam ani jedno, že jo? Ani jedno a pak koupí dobrou vodu. To je bizarné. To je strašné. To je strašné. Jemně perlivou. Tak jsem si vzala tady tu citronovou dobrou vodu, protože to mám strašně moc ráda. Tak, jako předposlední, proč mám... Lol, oni tam neměli dobrou vodu, tak ji má, tyjo. No, dobrý, no. Protože mi Taky nespadlo na dobrý chvilku i překlad, jak včera, svíňa. tak jsem si vzala Coca-Colu. Tak No, si dám kolu. dej si, ať ti vypadnou zuby, ať ti bublá břicho. A místo toho, aby si tady koupila normální jídlo, tak prostě ne. Když to ani To moc nedává, OK. neexistuje. A ještě si udělám s sebou kafe. Jo, ještě poslední věc. Já nepiju alkohol, vzala jsem si akorát birel. Cool, nealkoholický, 0%, osvěžující lemon, co má šťávu. Tady je to citronový a vidíte sami, že to má 0 alkoholu. No a jako poslední, já z toho sundám tu cenu, stálo to 89 korun, to stálo. No, tak teď se podíváme na internetového strážce, snad to tady má, před 2 dny. Podíváme se před 2 dny, co natočil internetový strážce. Já vím, že sbírám takhle informace ohledně jiných lidí, ale já prostě nemám teď žádný informace od ní, ale chtěl bych jako zjistit jejich názor, který by byl fajn, anebo se s nima po případě zeptat, ale počkej, internetový strážce, dáme si ho tady, co má tady, před 40 minutama a 6 hodin. Tak zkusíme před 40 minutama a podíváme se, co on tam komentuje. Bošupáholík. No, ty reklamy prostě, sorry. Když něco začíná, Ale tak já... Allegro. Jako tak tohle se mi nelíbí, já potřebuji žebrat na nájem. Jo, a jinak jako v pohodě, jako chápu. Spole. Já potřebuji žebrat na nájem, prý. Já potřebuji žebrat. Takže nazdárek, milou. Lol, ona žebrá na nájem, aby měla prostě na nájem, tak prostě žebrá na TikToku lidi a je to prostě velký bizar, prostě žebrat takhle na nájem, aby prostě si mohla zaplatit tím, že půjde na TikTok. Místo toho, aby šla do práce, aby šla makat, tak prostě tady řeší TikTok a dělat si prdel, že zrušila si TikTok, což už víte, a i YouTubeko, a teď si to všechno obnovila. Prostě bizar, to je strašný. Melonkové, vítám vás a zdravím vás u dalšího dnešního videa. Melonkové, já bydlím v přízemí, jak říká Adelka, v přízemí vždycky bývá zima, tak jsem se na to dneska pořádně oblékl. What the fuck, jak vypadá ten strážce internetu? Ne, já nikoho nechci popisovat, ale myslím si, že ten strážce internetu a Jacob natáčejí dobrý videa, takže pokud chcete jako vidět ty hejty větší, tak je to fajn, jo, podívat se na takovýhle prostě
zapl, aby mi náhodou nebyla zima a nebyl jsem podchlazený. Každopádně Melonkové, já jsem teda dneska nahrával aktuální novej stream Shopaholic Adele, ale Melonkové, bohužel ten začátek se mi nějak blbě uložil, protože mi došlo místo v telefonu, tak jsem musel trošku to promazat, takže omlouvám se, ten začátek úplně nemám. Každopádně na tom začátku teda Adelka několikrát za sebou zopakovala, že opravdu dneska potřebuje žebrat na nájem, že prostě nemá peníze a hlavně... No a to je prostě ono, že prostě řeší na nájem, ale kdyby tady prostě řešila něco normálního, tak to prostě neřeší. Hlavně hnedka mě tam uviděla, jak jsem se tam připojil a řekla něco ve stylu: cože strážce, ty tady asi jsi? Jakože to, že jsem tě odblokovala, přece neznamená, že budeš lézt na moje streamy. Takže jo, Melonkové, jdeme na to, jak říkám, omlouvám se, prostě nemám ten začátek třeba prvních nějakých... Kdy ona natáčí? Mě by zajímalo, kdy ona natáčí. Což by bylo taky super, jako jí natočit, jo. Nebo musíte mi někdy dát nějaké informace o ní, protože toto já chci komentovat. Prostě mě ten člověk prostě zabíjí, prostě, protože to je strašný. Já když jsem vlastně to viděl, to je prostě strašný. Já nevím, 20 minut, něco takového, takže... Proto já jako jsem rád, že ten strážce internetu je a je ten Jacob, že to úplně suprově komentujou. Akorát nevím, kdy dělá ten stream, což by bylo super taky natočit na to. Jako prostě natočit. Jako samozřejmě, že se to můžu najít, ale nevím, kdy natáčí právě, takže tak. To se musím podívat na ty aktuální, kdy natáčí. Neboli se zeptám, spíš se zeptám Jacoba, protože jsem s ním nějak dal do spojení, tak uvidíme. Fakt sorry, když tak se to podíváme v dalším videu, každopádně Adelka prostě dává duely, vyžebrala ne úplně málo dárečku, jo, hnedka tady vidíme, že tady přišly nějaké ty galaxie, několik galaxií, takže bylo to fakt jakože brutál. Adelka dneska opravdu si myslím, že vyžebrala tolik peněz, jako už dlouho nepamatuju. Ty vole. A za mnou vidíme nejlepší moderátory. Dobře ty. A ta frajerka, a ta druhá frajerka si myslí o sobě, co ty vole. Pojďte, lví kotě. Nevádí, máme tady ještě lví kotě. Ty ostatní lidi snad podpoří. To by fakt děkuju teda za podporu, fakt moc. Děkuju, Deny, děkuju. Jo, děkuju za korunku. Lidi, pojďte, snipe. Jedeme. Jo, Kubo, utíkej, určitě, jasně, že jsi v práci, tak jasně, že musíš pracovat. Vole, to zase jde bomby, to si děláš. Ne, já ty reklamy prostě nesnáším, já se budu muset, jestli... Takhle se mi to nelíbí. Takhle se mi to nelíbí, ale mně se to tak líbí, mně se to líbí velice, když prohráváš. Takhle se mi to nelíbí. To je vtipně, jak to komentuje, jak říká, prostě mně se líbí to, jak ti nejdou ty peníze, prostě bizár, no, prostě hrůza. Ale co, jako, je to tak, prostě. Lidičky, pojďme. Jako upřímně Melonkovej, podle mě úplně jedno, jestli vyhrává nebo nevyhrává, jde o to, kolik coinů vyžebrá, že? Jako i když prohrává, stejně vyžebrává velké množství coinů, takže se jí to vyplatí, rozumíš, jakože? Mám se... Za tu galaxii předtím fakt děkuju, to se děkuju. No tak to počkej. No, počkejte si, Melonkové, dárečky teprve přijdou. Počkej, ještě tady to kolo, to musíš počkat. Musíš teď počkat, nesmíš odejít. A je to tady, Melonkové, další galaxie. Samozřejmě, aby vydělala prostě na ty lidi prostě, tak udělá takovouhle... Prostě, aby měla peníze, tak prostě dělá pro to, aby ze sebe udělala největšího trotla, no, na internetu. Galaxie! Lidičky, už jsme dvakrát vyhráli, necháme jí teď vyhrát. Další galaxie, děkuju! A další galaxie. Já jsem hodná. Další galaxie. Po třetí. Lidičky, tak to ne, tak to už nechci. Tak to už ji nenechám vyhrát. Pojď. To si děláš prdel. Někdo je hotová, kámo. Adela dostane záchvat z toho. Prdel.
Děkuji za komfort, děkuji za dorovnání lidičky. Jestli ta Adela, kámo, dneska na streamu nedostane záchvat, tak už nevím kdy jindy. Já dneska nemůžu uvěřit tomu streamu, to je prostě bomba dneska. To je strašná bomba, jo. Vydělávat na lidech. To je bomba. Dvě galaxie za sebou, to si děláš srandu. Oni ti vrátili to, co jsem já tady řekla, já jsem dostala taky dvě, tak oni ti to chtěli vrátit. Pojďte, ještě klidně další galaxii. Klidně další galaxii, klidně celý vesmír pošlete, melongové. Další výkotě, něco. Klidně celou výplatu. Celou výplatu, to si umím představit, jo. Rychlostní výzva. Šetřete si to na rychlostní výzvu, ano? To nevadí, že výzva. Nechte to teďkom takhle. Až bude rychlostní výzva, tak tam nastřílejte. Míšo, děkuju. Ano, děkuju za boxerská rukavice. A čtvrtá galaxie. Další galaxie, jo! Ty vole, ta se z toho neposere, ty píčo. Ta se z toho pochtíje, ty vole. Posere. Ne, já jako tohle to prostě nepochopím. Člověk, který je trošičku mentálně někde dole, tak prostě si myslí o sobě buchy co a přitom je pěkný hovno. Takhle to je strašný, to... Jaká je vysmátá, ta má normálně dneska na rozky. Tak si je děkuju! Bezdak jak jsi to říkal, Karolina? Jo, Karolina. Má normálně dneska na rozky. Ne. Jaká je vysmátá, ta má normálně dneska... Já nevím, prostě to mi je jedno, prostě ta je úplně vysmátá, jasně. Na rozky. Tak si je děkuju! No, dobrý. Tak si je, jo! Jo. Taková žebračka. Lonko, napište do komentářů, já jsem z toho hotovej. Bezda by měla... léčit. Fakt, někdo vždycky zachrání, nakonec vždycky někdo pomůže, vždycky někdo pošle ty prachy a... No však jo, strašce, proč to asi nicméně dělá, protože aby mohla nazbírat ty coiny, aby si mohla... prostě je to tak, prostě to dělá na schvál, ona ví, čím víc si budeme komentovat, nebo čím víc bude komentátorů, tím to bude prostě, no... Prostě největší strop pro ní, protože my vlastně jakoby nahráváme k tomu, aby to dělala víc. Čím víc do ní budeme rejt, tím to bude horší. A přesně je to tak. Ale mě to baví, mě strašně jako třeba baví toto jako komentovat, takže víceméně nemám s tím problém. Akorát ty zdroje nemám takový velký jako vy, jako Strážce internetu nebo Jacobe. Prostě nemám takový, protože bych musel někde nazbírat, což já je sám o sobě asi nenazbírám, protože vy máte buď známý, anebo si to tady někde dáte ten streameček a jede vám ten streameček. Já nevím, já zkusím udělat to, že si ji přidám a uvidíme třeba i s kritizem taky. A uvidíme třeba, kdy bude mít ten streameček. Mohli bychom dělat streameček její aktuální. Kolečo, kámo. Ona fakt jako žije dnes a tady, neřeší, co bude zítra, ale stejně vždycky nějakým způsobem záhadným. To dopadne dobře s ní. Dave, děkuju. Přesně. Lavi Dělník, děkuju. Ale nepřemýšlí nad tím, že prostě dostane peníze, ale místo toho, aby koupila něco normálního, tak si jde a koupí si hovadiny místo toho, kdyby prostě to... No, nemůže takový člověk přemýšlet samozřejmě. Děkuju. To je na tohleto prostě ty reklamy mi tam naskakujou, musel bych si koupit premium, ale premium se mi nechce kupovat. Vytečnost. Nikdy nezmizím, budu tady na furt. Nikdy se mi nezbavíte. Pecky prostě na tom internetu, já jsem nejlepší. Jo, ty jsi nejlepší a ostatní nejsou nejlepší, nebo ostatní. Na co se tady prostě dělat
takovýhle věci. Ano, Adelko, sebevědomí ti rozhodně nechybí. Tak teď asi porazit. Jako chtěl bych mít, kámo, její sebevědomí aspoň z půlky. Já ještě dobře. Přesně tak. Až hodně na tom internetu, ještě budete koukat. To já už koukám, já už koukám. Ještě budete koukat. Uvidíme. To je super, ty vole. Lidičko, máme pořád 2 minuty. Čekuj to prostě. Hej, takhle vysmátou jsem ji fakt dlouho neviděl. Ty asi rychlost výzva už asi nebude. Ty nejvíc, děkuju a ty jsi. Já jsem nejvíc sledovaný člověk na internetu a ještě dokážu velký věci, vám říkám. Ještě velký. Jo, ještě velký, pojď, tyjo. Aspoň budeme moci z tebe udělat srandu, budeme si moci udělat z tebe jako srandičky a tak dále. My jsme rádi za to, že to děláš, protože my na tom vlastně budeme taky vlastně víceméně budeme mít sledování. A strašně jsme za to rádi, že můžeme dělat takovýhle videa, ale toto nedopadne dobře. Jaké věci budou? Napište do komentářů, co podle vás Adela ještě dokáže za velké věci. Máte ještě čumět. Čumíme už. Lidičky, pojďme, už jsem jí stlumila na chvilku. Stlumila jsi. A jo, děkuju. Lidičky, pojďme to hlavně všichni lajkovat. Čím víc lajků, tím víc bodů vás tady 400. Nebo ohňostroj. Další ohňostroj. Ty vole, ta mi dává nálož, ta mi dává nálož. Ježiš, to je úplně z toho hotová ta druhá. A čupá holík úplně se směje, ty píčo. 6000 koinů. Díčky, nesmíme prohrát. Pojďme, nesmíme prohrát. Už jsme dvakrát vyhráli, já jsem ji chtěla nechat vyhrát, ale lidičky od ní nechcou. Víš co, prostě Adela, kámo, dneska na začátku toho streamu prostě několikrát řekla, že dneska jde vyžebrat na nájem, že prostě potřebuje prachy. Žebrat na nájem, takhle, ty vole, to bychom všichni chtěli takhle mít jako ona, ale ne na základě toho, aby nás někdo kritizoval a dával takovýhle, no prostě takovýhle bizar, hrůza děs, no. Já to tak nebudu komentovat, to je strašný. A fakt, ejhle, podívejte se na to. Normálně se jí to asi povedlo dneska. Minuta. Tak rychlosti výzva už asi lidičky nebude. No ona už je na 6000, no tak to jsme v říči už úplně. No to jsme úplně v říči. Už to máš říči. Já už 6000 bodů, co to je hustý. Nevadí. Pojďte, lví kotě, lva. Další. Cokoliv, TikTok Universe, cokoliv. Škoda, že nebyla máme šanci. Já ten TikTok prostě nechápu. Lidi, já jsem nikdy ten TikTok musel, jako víceméně mně to přijde takový zvláštní, trapný, prostě se tam nějak jako zveřejňovat, nevím, prostě. Ano, zveřejním si tam video, kde já to prostě natočím, neboli udělám, ale ať se jdou podívat na YouTube, ať se jdou podívat prostě tam, na ten odkaz, ale nedělal bych tam už ty skopičiny vůbec, jako na nic. Zbytečnost. Není konec. Víčky, pojďme, no, tam to dorovnávají vedle, tam to dorovnávají. Budoucí setkání, děláš si prd. Budoucí setkání. Budoucí setkání. Tam to dorovnávají vedle. Já, lidi, vy jste nejvíc, já vás miluju. Vy jste nejvíc lidi dneska. Dneska super komunita, fakt. A dneska super komunita. Jenom bojí prostě posílání do prachy, kámo. Ne, ještě nejsem rekord, já jsem měla rekord 15. Ach jo. Prosím, pojďte. To tam jenom bude řešit toto, bo já nevím. Nerušte mě, koukám se na rodinné a sousedské případy. Neotravujte mě, já už to od ní chytla. Snažte se, když tady nebudu, já jasný, radši tam nebude a bude na tom vydělávat. Ne, to je škoda, to kladivo, co jste teď poslali. Jaj, kladivo, ne, to jste posrali až nakonec. To se dává nakonec, vždycky. Jaj, melonci, to jste vymňoukli. Vždycky. Ono vždycky, když hodí třeba rukavici vedle, tak kladivo je od toho, co dá někdo kladivo a tu rukavici tím zrušíte. Jo, takže to byla teď úplně škoda toho kladiva. To je velká škoda. Nevím, kdo to poslal vůbec. Nějaký blbec. Lol. Vlastně jako. A ty si jak chce vykotě, no tak. Pojď tam něco střelit, kámo, pojď. Na co, když už jsi vydělal peníze,
toho jednoho, na co? Kristovi nohy, to je strašný. Já se nedivím, že tě kritizujou. To je prostě bizár, to je prostě hrůza, na co? Ty vole. Pojďme. A vidíte, rychlostní výzva. Takže teďko... Kdybyste chtěli, bodíky se budou muset splnit. Bude mít koťátka, kdybyste měli. 13 bodů. Koťátka. No, pěkný. No. Což znamená poslat, já nevím, donut, nebo cokoliv. Já radši rykouška než kočku. Rykouška. Jak je úplně ten stres, co jsi hotovej z toho rykouška, prostě. Po ně. Strašce, chápu tě. Mě taky mrzí, že prostě má takového psa, který ho prostě nevenčí a prostě by to mělo být tak. Asi růžičky. Já si myslím, že ten pes dopadne špatně. Jakoby s tím stylem, co ona dělá, kdyby mu aspoň koupila nějakým stylem jídlo, ale místo toho ona nakoupí kraviny, tak by bylo lepší, když to prostě, no, víte co. Šarlotko, vítej. Tyhle, kolik ona vás zase bodu dělá se sradu země. Děkuji. Musím jí dát taky like nebo to na TikToku a podívat se. Prostě ten TikTok tam toho moc není, co ona používá. Maximálně tam bylo s tím borcem, jo, nevím, jestli s ním je nebo není, prostě už třeba nejsou spolu zas, nevím prostě. Děkuji. Rukavice do výzvy, to bylo. Ale stejně každopádně ona s tím pítelem nebo s tím dalším člověkem, co je, tak to nedopadne dobře. Pročková, děkuji. Já nevím, ale to funguje, ta rukavice do výzvy. Pojďte rychle, snaj, pustíme aspoň výzvičku. Pustíme aspoň výzvičku. Pročku, děkuji. Musíte počkat, až to naskočí. Ještě ne. Ještě se to nestrojnásobuje, musíte vydržet. Děkuji za růžičko, mám zbaj středí. Tečko, teď to přeskočilo. Furt nosím ten řetízek. Kora, jsme to poslali, to zní, jakože až teďko, no, teďko se to vlastně, teďko se to násobilo ty dárky. Ale odkud ho má ten řetízek, jako kdo jí ho dal? Děláš si srandu. No hádej, kdo jí ho dal. Kdo jí ho asi mohl dát? Aha. Ty vole, ta Péťa, už mě začínáme rozčilovat. Ty vole, oni jedou úplně bomby dneska, ale děkuju s těma podporu. Péťo, jsi moc silná. Líčky, pojďme. Jo, ale taky bych si s ní mohl dát jenom jen tak z prdele. Ne, nebudu. Radši ne, já budu při vás, jenom při vás. Vedle střelit lva. Ale jen tak bych jí z prdele zvytroval, ale... Anečko, děkuji za ovoce, děkuju. Jo, počkejte, já se snažím vám vracet followy, ale prostě já... Co to chlastá tady, to má pivo, nebo co to má? Já to nestíhám tady klikat. Lidi, já chci to, co mám tady v té výzvě. Co to pije? Já chci Leopard Lily. Pivo normální, ne? Nebo tu? Nebo... Ale to vypadá jako pivo spíš. Černý pivo. Leopard Lily. Queen of Hell, děkuju. Paňonsky. Sarách, to je hezký jméno. To stačí. Dobře jste to nastřílali, teďko má jistou rukavici. Já jsem zase ze mě legrace. No přátelé, já to tady nebudu komentovat celý, samozřejmě tady je strážce internetu, který vám to okomentuje, ale já udělám takový jako spíš s nima jakoby takovou tu komunitu, takovou, což jsem strašně rád, že dělá strážce internetu a Jacob. Příště se podíváme na Jacoba, trošku se podíváme, jestli teda bude živě vysílat, když by vysílala živě v té době, co já bych to mohl natočit, tak by to bylo super. Nevím, kdy natáčí, jestli natáčí o půlnoci, nebo nevím prostě, kdy natáčí, to mi musíte říct a budu se na to těšit na další videjko, přátelé. Zatím se mějte, dejte lajčík, odběr a budu za to velice, velice rád. A díky strážce
internetu. Děkuji Jacobu, že můžu tady s váma být. A zatím se mějte a ahoj.